Takže vítejte u dalšího videa, jsem Saukr a dneska se podíváme, jak dohrát Forest do 30 minut. Jinak členi tady v kartě mají celý záznam toho, jak se nám speedrun dařil. Ale dost obkecávání, jdeme na video. První, co je potřeba, je si udělat nějaký první plán, kudy jít. Problém je ten, že letadlo se objevuje tak nějak všude tady v dolní části mapy, takže váš plán si budete muset udělat vy. Ale i tak se vám ho pokusím co nejvíce zrealizovat, jak byste ho mohli mít nejspíše i vy. Na dokončení hry budete potřebovat jenom tři věci. Kartu, Rebreeder a Cleaving Axe. Nejblíže je Rebreeder, takže k němu půjdeme jako první. Kde kurva jsme? Po nějaký vesnice, možná jsme zase u té velké vesnice. Jo, takže to bychom šli směrem tudy k Rebreederu, takže možná to můžeme zkusit, no. A teď vlastně první destinaci se jde tak, že tady je taková jako přírodní čára a podél ní jdete, dokud nenarazíte na jeskyni. Jsme tady. Tady jsou domorodci, tak pojďte to proběhnout rychle. Ty v pohodě. Jo, dobrý. Já jsem se trochu sekla. Jo. Tady do tý... Ty krása, fuj. Tady to jde jumpnout. Jo, jde. Jde. Tady můžete. Tady musíte už jít, tady už byste se zabili. Většinou vždycky první je ta dobrá, pak už to slidnu. Tady si vemte Rebreeder. A můžeme se vrátit zpátky. Tady když tak si doplňte staminu, až budete skoro nahoře. A můžete jít. Jo, necháte se nahitovat jako já přesně. V kivkách je rozhodně rychlejší to proběhnout rychle, než se srát s domorecama. Většinou, když na vás skáčou, tak jde se jim dost rychle vyhnout. Je to hlavno tady. Takže teďka půjdem pro kartu. Vlastně to jdete takhle pro pláži, dokud neuvidíte kontejnery a u nich je to hezký. Tamhle na obzoru jsou ty kontejnery. Tady když tak tomhle kontejneru si naberte počítačový čipy, budou se vám hodit na konci. Tak já už jsem plnej. Dobrý, pojďte do té jeskyně, je to tady. Tady jsou ty kontejnery a tady je vstup do té jeskyně. Tady zase savenout. Většinou ten saving nejde tam vidět. Tady brzy nejde, tak většinou pomůže, když si stoupnete nahoru. Tak ho takhle uvidíte a můžete to savenout. Tady nechoďte, tady po tom laně. To je, tam je sebáličky. Tady jsou zase kamarádi novorodci, takže počkejte, až k vám přijde váš vlastní Saukr a jakmile přijde, tak ho tam hodíte, on je navnadí a vy v klidu slezete dolů. Já nevím, jestli tady to jde zjumpovat. No, to je debil, no tak to se nevidím. Ale pak vás, pak mě tam hitli a zemřel jsem. Pojď z druhej. Tudy, že? Jo, tam, kde je to dřevo. Tady je takovej velký kamarád. Tady se bezpečí, tady na tomhle jsem výčnělku. Tak, já chci dojít, běžet. Takže doběhnete, tady je karta, tady je nahrávačka, to nepotřebujete. Teda, jestli nejste youtuber jako jsem. A rychle vylezíte na lana. Dobrý, vylezne. Jo, dobrý. Ještě se možná může jít jenom jeden, nemusíte tam chodit všichni. Dále jsme šli pro poslední věc a to Climbing Axe. Tohle potřebujete nalezení po zdech, kde byste se jinak nemohli dostat nahoru. A taky v této části najdete motorovku, což je dost dobrá zbraň. V tom skoro jsme. Tady si hlavně naberte ty hodinky a ty peníze. Tady, na zemi. To potřebujete na bomby. Tady to prostě skočte, tady se vám nic nestane. Tady popravdě nevím, jestli to můžete skočit a můžete zkusit. To jde. Jo, povedlo se mi to. Bez damage. Že tady jsou ty divně tvarovaný ty skály, takže potom jde poskákat. Tady už je motorovka. Teď si jde hlavně doplňte staminu všichni. Já ještě připravím bombu, ať tam nečeká. Tady jděte podél toho břehu. Tady je pár domorodců a na ty se vykašlete. Tady někudy... Tudy mám takový pocit. Jo. Jo.
tady hodíte bombu. Nebo dynamit tam můžete dát. V tohle části si ujistěte, že máte dostatečný materiálu na bombu. Nebo aspoň u sebe jeden dynamit, jinak se bohužel dál nedostanete. Teď to taky jde skočit. Tyhle ty sráče se vykašlete. Teď si vemte tu sekiru. Tohle možná tak jde v singleplayeru, ale v multiplayeru radši doporučuji zabít, jelikož se tady nám dostává, že nás pokaždé dostanou. No tady si dejte já jsem dead. Já jsem na zemi. Zase? Jo, rychle, než mě sežerou. Jau, mě taky spodnou. Tak a dost, ty vole, tak to jste měl. Jak vy to tam zvládáte? V téhle části jsou sušenky, které se dokola pořád spavnou, takže tady máte dost velký zdroj jídla, takže doporučuji si nabrat co nejvíce. Tady když tak se leze doprava, ne? Začít jít po těch provazech. Ani vás tam dovedu. Tak, teď už můžete. Mě se světlo. Tady když tak to je dost důležitý na ten boss fight, tady jsou krabice, ve kterých jsou šipy. Pozor. Jo. Jinak, ty jste mohli vidět, když seknete domorodce dozad, tak ho to zabije na jednu ránu. Teďka vlastně už jdeme do poslední jeskyně, díky níž se dostane do týhle z té velký džuzny. Teďkon se vrátíte stejnou cestou, jako jste šli od karty a proč jdeme v podstatě do téhle jeskyně z toho důvodu, že známe takovou jináčí kratší cestu, kudy se nechodí, ale rozhodně je vodost kratší než tou, kterou se má chodit. Chceš si hrát? Tady dávejte pozor, tady jsme hodněkrát umírali, protože tady po vás půjdou hromada těch dementů. Když se ti spawnou tady na tý pláži. Jo, doufám, že se tam dneska ten tlustý sráč nebugne. Tady akorát zabít tyhle mimina a už se tady ubezpečí. Kdo se tam nezabiju. Tak můžeme jít? Jo. Tady když tak běžte doleva a nazbírejte si léky. No a jelikož v téhle hře je trošku tak debilní fyzika, tak nemusíte nějak chodit těma tou cestou a stačí se tady jumpnout prostě. Možná vám to trošku ubere. Vejška jako prat. Když to skočíte správně, tak vám to neubere třeba nic. Bylo stačí, když přistáte na takový ostrý hrot a no. Teď jsem si třeba ubral z 2 metrů. Tady je právě problém. No a nic mi to neubralo. A tady je problém, že tady jsou dole ty dementi, takže to musíte rychle jumpnout přesně tady a vyskákat to. Problém je to, že dávajte pozor, že ty dementi tam můžou za vámi přijít a skopat ti tam úplně. Názor na ukázku, jak to pozor! Jo, ty pane bože. Kámo, on má to, no, klip ten dovolený. Dobrý? Jo, jdeme. Tady je ta tlustá svině. A do vody, aby si vás nevšiml. Jinak běhne do té vody, u nich nefunguje voda fyziky, takže vás úplně skopejí v té vodě. Pak v jeskyni půjdete akorát dopředu, občas vás tam budou čekat nějaký mutanti, který akorát buď proběhnete nebo zabijete, až kdo jdete k bráně. Pojďte to dohrát. Jako normálně, když hrajete tuhle hru, tak byste tam nahoře na dně té díry měli všechny vyzabět až pak jít sem, ale kdo by to kurva dělal? Tam akorát projedete komplexem nebo laboratoří a tam na vás bude čekat boss. Na bossy jsou hodně dobrý bomby a molotovy a pokud vám všechno tohle dojde, tak na něj běžte se šípama, s lukem nebo s motorovkou. Myslím, že už se za chvilku mrtvá, tak 3 šípy bych řekl. 3. Aha, počkej, já mám ještě hodně šípů, jak na mě dočáhneš? Hacker, report. Jo, je mrtvá. Já můžu to vězvat. Ona je mrtvá už? What the fuck? Já si pravdu, 4 šípy. Je to respawnlo v letadle. To je... Víš ne. Proč? Jo.
mi to nespadlo v letadle. Víš proč? Protože to skončilo, když jsem se zvedal. Bože, jak vám teďka budu muset celou cestu běžet. Ty schováme samou. Před Pikolou, za Pikolou nikdo nesmí lát, nebo nebudu rhát. Víte, ale fakt kde jste? Proč? Mám to tě. On se pak odpál. Jo, víc, mě to zabije, mě to zabije. Já už umřu. Tak umřu. Pojďte. Jo, jo, dobrý. Pojď vlze on. Jo, vlze. Ah, Míťa! Ty jste hajzlové. Takže tohle je vše pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo. Hodně děkuju třem členům, který podporují tenhle kanál, a Fenzimu, DJKovovi a Koktisovi. A pokud se chcete k ním přidat, v popisku nebo vedle kanálu máte tlačítko připojit se. Takže určitě se připojte, právě oni měli tohle video dřív k dispozici, mají bonusové záběry a nově teďkon ještě děláme předběžný přístup k našim hrám, takže budou mít třeba přístup k naší hře do Outside ještě dřív než vyjde, takže zvažte, jestli si to třeba nepořídit taky. A do dalšího videa zatím se s vámi zatím loučím. Zatím čau, třikrát zatím.